Ahoj vážení přátelé, já vás vítám u 63. pokračování ze hry Farming Simulator 22 z naší ekofarmy. Aktuálně teda dneska se rozloučíme s tou cisternou, která vás samozřejmě všechny už štve a doporučujete mi ji vyměnit, takže dneska konečně na ní dojde, dneska se jí zbavíme, vrátíme to. Celkově jsem se dneska rozhodl, že v tom prosinci máme prosinec, tak jsem se rozhodl, že bychom mohli, já jsem dal nastavit na prodávání hned od řezky, takže by to mělo šlapat jak na drátkách. Počkej, čas, nám stačí na 10.30, přestalo sněžit, což je úplně super. Tak, máme to? Ještě trošku, tak to necháme. 157 000 na kontě, takže já vás tu vítám. Samozřejmě děkuji za vaši podporu a přízeň, kterou věnujete stále a držíte z farmíců při životě. Já jsem tady vyslal zaměstnance na naše pole s řepou, aby nám teda aspoň kameny vzal. Samozřejmě Deutschfahr, kde je tam? Deutschfahr nám dělá orbu, takže tady budeme mít aspoň 38% kamenů, že bych vyvez, aspoň ne, nevyvezem, je tam ještě málo. Takže tady budeme mít vlastně vyřešený veškerý pole v prosinci, což je úplně super. A já se vrátím k té myšlence, co jsem chtěl říct, že bych dneska chtěl si obměnit trošku techniku, nebo obměnit, respektive dát nějaký směr zase a nějaký výrobky vrátit, co máme tu půjčku zase, nebo ty půjčený stroje, tak zase, aby jsme trošku to skorigovali. Tak, tady jsem chtěl teda jenom zkontrolovat čokoládu, která je teda dobře mléko, tady všechno je bezpečně, ještě stále máme dřevo, tkaninu. Stále se nám dělá olivový olej, byť teda malinkou už, ale je prosinec, no, když jsme to sklízeli říjen, jestli to poprosili na 2 měsíce, no tak možná do toho ledna to vydrží únor, březen, no, líbilo by se mi aspoň do toho března, aby jsme ty olivy byli schopni udržovat. Tady máme tkaninu, tady máme všechno furt při starým, co se týče zvířat, tak samozřejmě tam už se nám plní mléko a močůvka, to vyřešíme v zápětí a směsná krmná dávka, samozřejmě všechno při starým, ještě aby ne uplynul jenom prosinec. Tak, tohle je dobré, tohle, jo, tak tady bychom mohli se začátku jen tak zlehka aspoň odvíz nábytek a látku, který se nám tady taky trošku hromadí, jen tak ať se to tady zase malinko šup. Ale těsně vedle. Takže dneska já jsem si vybral celkem zajímavý, samozřejmě zase opět pokusím se vám dát odkaz, protože se to myslím objevilo ta cisterna na mlíko jako celkem nová záležitost, tak vám tam zkusím hodit odkaz, doufám, že si na to vzpomenu. Abyste ji našli, ale jako klasická stránka, no. Na modhubu jsem nenašel nic hezkýho a tady tam mě opravdu zaujela. Takže jsem se rozhodl dneska zvolit tuto variantu. Tak, teď to zase šopneme zpátky. Super, tak budeme taky nasyslím tohle, že jednoho krásného dne půjdeme prodávat, tak to bude úplná pecka. No, do ledna bych se dneska chtěl dostat. Tak, tady to teda ještě nevyložím. Tady to je nakrmený, tady má, jo, tohle jsem teda chtěl jako první věc, tohle dovezeme k obchodu, protože já tohle pick-upa skoro vůbec nevyužívám, téměř vůbec, a mám plán dneska ho též vyměnit, takže, jo, tudy, dobře, co jsem tam vůbec dělal, hledal jsem vlastně sír, no sír bych vlastně po cestě, ještě teď už si úplně přesně nepamatuju, kde síry byly a kde ne, nic, já dojedu do obchodu, protože tady to budeme prodávat. Tak já to takhle prodám, to je první věc, kterou bych totiž nahradil, já doufám, že to, co si chci teda pořídit, že má kouli. Já jsem totiž stál konečně zase nějakého toho transportéra, Mercedese, Sprintera respektive. Kde seš tady? Takže mám tady dvě verze, jednu samozřejmě na klasickou naftu a druhý na elektro 80, takže asi dám zase samozřejmě v rámci ekofarmy, pojedu ten elektrický. Klasický Sprinter, no a chtěl jsem, jo, jestli má kouli, kouli má vzadu. Takže si myslím, že bych měl nahradit tímhletím pick-upem, to prý to bude vypadat hezčejc, modernějc, evropštějc a já ty sprintery používám rád, navíc je to autolot na 2-3 paletky, hele, takže našel jsem ho tam na těch stránkách, tak v podstatě jsem ho neskoušel, což nedělám často, většinou to aspoň vyzkouším, tentokrát jsem to zkusil sem hodit a uvidíme. A myslím si, že Sprinter Plus má 202 a cena je stejná, tak si dám samozřejmě 202. Tak, tady nějaký ty dekorace, můžu buď majáčky, ale to si myslím, že je docela fajn, ty dva si tam dát, tak si tam dáme 2 majáčky. Tak, barva podvozku, dáme si nějakej, nechám v té oranžové, to jako servisní vozidlo se to aspoň bude dát použít, to je celkem dobré.
Tak 40 tisíc, tak já to teda koupím. Kaž mukneme na to, jestli to vůbec bude fungovat a tak dále. Tohle by mi stačilo, spouštěl motor, takže počkej, podíváme se na meníčko. Tak, typ nákladu, Europaleta, hle, 8 Europalet, strana vyložení, vlevo ukáž. Počkem, vpravo, vlevo, aha. A, X-kem open door, jo. Tak to je úplně labužo. Tak, aktivace, deaktivace. Strana vyložení a... Europaleta to není, to je Big Bag, to taky není, ty Big Bag taky ne. Nadměrné, tak to byly ty nadměrné. Kaž? Taky ne, člověče, a veme to. A teď jsme viděli automatického pracovníka, takže by tady, no tak zrovna to je taková paleta. A tady jsou Big Bagy, ty brdě, ještě to ukazuje, že tam je nějaký. Přijde, zkusíme tady tu malou. No. Zkusíme, vidíš to, už to asi něco napsalo. Aha, ale to není Big Bag. Tak počkej. No, zatím nic nebere teda. Že zkusím tady takhle projet. Změnit, Europaleta, nic. Dobrý. Takže tohle to nebere, tak jediný, co bych ještě mohl vyzkoušet, tak zkusím, zavřeme dveře, takže podle mě teda, když to člověk zkusí prostě poprvý jakoby mod na první dobrou, od tam hodit, si na, ne, prostě ne. Dobrá. Jak je to možný, přitom všechny autolody fungují, co jsem zatím stáhl, autolod specializaci, on mám aktualizovno, tady to bylo taky dobrý. Chová se trošku, tak jeď, ale... Tomu jsem vždycky nerozuměl, proč oni čekají, když... No, tak to se nepovede, tak doufám, že aspoň to mlíko vyjde. Tak ukáž, jak já zkusím tady takhle, máme dva. Nic, Europaleta. Nic. Ne. Deaktivace automatického načítání, přitom to tam jako i píše. Jedno. Ale že by se něco nadávalo. To je všem veliká škoda, protože s tímhle autem jsem celkem rátal, nebo to jsem se jakoby těšil, než jsem neprodal toho pick-upa. Dobrý, tak tohle ne, tak tohle dáme pryč. Nic proti ničemu. Ale škoda, sprinteřík je to hezký, a tuze by se sem hodil do Alp. Ježiš, tak ale jeďte. No tak to jsem neviděl ještě opravdu. Pacienti. Má to teda hezký tichý zvuk. Blinker, já vím. Dobrá, tak to si zase teda vemte. Tak, tady jsem prodělal kolik, za 40 jsem koupil a prodám. Prodat za hodnota, kde to je tam, jo, sice no, 4000. Už jsem přišel asi o víc. Dobrá, tak si spravíme chuť teda tou cisternou, protože ta je teda už ultimátní a já doufám, že teda bude fungovat. To je sekci zvířata, zde, mám TGS Milk, ale to si myslím jako, že je hodně pěkný. 151 tisíc, což si myslím, že jakoby já tady můžu teda samozřejmě tu kapacitu, což je small, middle a big, ale připlatím si za to 5000, ale tam by neměl být problém. Tam teda nastavím motoru, trošku bych chtěl asi taky silnější, 4x4, ale tam se pohybujeme na 154, to budu se trošku posunout čas. Samozřejmě samolepky, mléko a tahle je fakt jakoby, to už je pěkná cisterna na mléko, ale ta kapacita je úplně někde jinde, 25 000 litrů, tady jsme byli na nějakých 8, no já teda udělám ještě jednu věc, tady jsme byli totiž, já posunu trošku čas, ať se nám prodají zase ty odřezky, výborně, orba bude hotová, to je úplně bezvadný, tak já to takhle jenom šopnu. Mám aspoň nějakých 150 něco. Tady to má kapacitu, jsme říkali 8000 litrů, že jo? Jestli se nepletu. Za to ještě podíváme do obchodu jednou. Já to rovnou vrátím. To je vlastně dobrý skutek, tentokrát už na jistotu, tak tady snad budu doufat, že to všechno dopadne OK. Garáž tady, pronajaté položky, tahače. No to má 8000 litrů a ta cisterna taky, to je 16 a tam to je na 25, to znamená, jestli kapacitu zvýším o 10 000 litrů, což mi přijde jako úplně super.
to znamená zpět, zařízení bylo vráceno, ono se za něj platilo dost a to samý uděláme tady, zařízení vráceno a taky tam bylo 8000 litrů, jo, já říkal jsem to dobře, 16000 litrů, co je celkem malá kapacita, já myslím, že si teď všichni úplně od, a pak mám jenom to rozmetadlo, kultivátor, nemám vůbec nic, tady ty cetky už skoro nic nestojí. To zatím ještě řešit nebudu, ale ty cisterny jsme se zbavili, já myslím, že teď jste si všichni jakoby asi oddychli celkem. Ještě kouknu, co je ve slevě, taky to je taky dobrá idea. Ty prďo. Pěkné. Takže to je jakoby radost a tady ta vypadá opravdu skutečně pěkně. Poctivě. Tak, dobrý, takže znova. Kola nechám a tady to teda nastavení kol nechám, non decal, tam si dáme English, asi milk. Nebo jsme v Německu vlastně, tak si dáme milch, ať to vypadá, dáme milch. Kapacitu si dám big teda, ať to mám co největší, logicky 4x4 tady dáme za těch 7,5, to je úplně jasný. Color driver kabín, to se mi docela líbí, to tank body color, to je pěkn, šedá, když ji dáme úplně takhle třeba do té bílý, světle šedá, když bych tam dal, až stříbrná, jaj, když bych tam dal bílou, ta bílá takhle s tou cisternou by taky nemusela, jo, ta bílá, měli jsme bílou, budu mít zase bílou. Jakoby já nevím, tam jiná barva nepřichází snad ani v úvahu. Tohle je strašný, ale jak je docela pěkno, ještě takový, ale jak je docela zajímavý. Ty vydá, tady ty metalíze jsou, ty jsou taky hodně pěkný, sakrblé. Jaj, zlatá taková, steel, ty jo. To jsou pěkné barvy. Taky není špatný, ty já brňo, možná zvolím nějakou. Ty brňo. Se líbí mě docela takový, na to, že to je na růžový. No, dlouho jsem bíral půjdu do této kombinace. Zvláštní, ale zelená se mi líbí. Tam ta ocelová cisterna vzhledu bude vytvářet dobré, každý podle své chuti. Moc pěkná cesta. Hele, ty už jsi asi skončil, ne? Ty už si vyděláváš jakoby navíc asi. Tak počkej, to se mi nelíbí. To jsem přišel v pravý čas. To jsem přišel, jo, tam, počkej, ty už jste tady skončil a nikdo jich neříká. Neřád v obchodě tady zazeral. OK. Až tady ten asi bude chtít vysypat kameny. No, 13 000. Hele, ale to je úplně super. Udělal jsem obměru techniky. No, v podstatě jedno se povedlo, jedno se moc nepovedlo. Ale... Okay, opust, vysypeme, dojedeme vysypat kameny, co jsme postavili minule, tak se tam taky vlastně pojedeme podívat, je to novinka, tak to tam půjdeme omrknout, jak to vypadá, kolik je tam kapacity, no pak ještě někam budu se taky prdnout na to vápno, no. Aby jsme si vyrábili z těch vlastních kamenů, to se oplatí potom, až budeme hodně vápnit víc těch polí, a i v tom začátku je to ještě takové benevolentní relativně. Tak, ale to dobře, no mám ještě na leden plány v lese, samozřejmě, takže do ledna bych se dneska chtěl dostat. Tam bychom se měli dostat příště, tam to samozřejmě bude chtít nějaký finanční to, ale v lednu by měly být, jestli se nepletu balíky z minula. A tam rátám při zimní ceně 200 000 určitě, plus samozřejmě odřezky, že jo, nějaký ty fabriky, zase výdobytky. No, pomalu už budu štelovat teda tu látku, nebo něco už bychom taky mohli prodávat, buď to máslo, nebo ten nábytek, když to škodíme docela dost. Samozřejmě jsme zapomínat čokoládu. Klouzlo tohle trošku, nevypadalo to, ale klouzlo to. Tak, nevím, vidíš, farmice, to tady vypadá. Ha! Bomba. Tak, já to tady takhle vysépu. Tak, šup. Tady to asi pípnu. Dobrý, já ho tam vrátím zpátky, ať mi tam teda připraví to poletnicí. To mám taky radost, že v prosinci budu mít přípravu na setí celkem hotovou. Ne celkem hotovou. Obě pole zoraný, kameny sebraný, takže zároveň dvojtečka rovná se zkultivovaný. Tak, kde si skončím? To ještě budu muset jednou s tebou dojet. Kamarýde, jak to tak vidím. Ještě otázka, jestli se otočí dobře, ale to si myslím. To bude nádhera. Co to je, ono to má. What?
Protože mi to ukazuje, že tam mám vodu 4000 litrů a že tam mám naftu 6000 litrů. Počkej, co to je zase za stroj, co jsem si to zase pořídil, proboha. A jako dobrý, ale to má mít kapacitu na 25 000 litrů přece mlíka, ne? No to jdu zkoušet zápit, moment. Není to co, 4000, no to je blbost, a debu. Co to může být? No to není voda, ne? Voda má přece kapičku, tady to nějaký. Ježko, oči. V protisměru kruháč, ale nevadí. No já bych to těžil, že samozřejmě máme tam hodně mlíka, takže to bych, pokud se na tam dostanu, ne, neříkej mi, že to bude zase na prodej. Jako jízdní vlastnosti dobrý, ta brzda teda trošku jakoby moc i ta kabina se hýbe, takže je to dobré, je to man. Flekuje to, hele, nemá vůbec žádný dojezd, spustíš. A vypadá fakt pěkně, to je opravdu pěkná, takhle jsem si to představoval na začátku, to je fakt pěkná cisterna na odvoz, dobrá kapacita, hele, ještě za sebe něco klidně vemeš, no já to teď jdu vyzkoušet, to mě jako zajímá. Ale co to je za symboli, člověče, ty už jsem spotřeboval 1%, prr. Nic. Otevřít kryt. Nic, já plňuju. 4% na 4, jo, hele, no to bude 25 000 litrů. To už jo. Tam bylo 25 000 litrů mléka. On kravíně, to mi neříká ani srandy. To je fakt, že jo. A vybral jsem to úplně, no ale to dost, že to plním. Dobrá, no tak to odvezeme teda. To je moc pěkné, no. Ale má teda jako zatím, že to je úplně super. Co je tamhle to těch 83, to je něco? Sakra práce, tak teď jsem, to by mě fakt zajímalo. No tady to asi najdu, ne, ty vlnky. Tady to nenajdu. To by mě, počkej, já se ještě musím podívat teda zpátky do obchodu. Vodu to převáží tohle sto, ale manuální, nic tu nepíšou. A tu má nějaká ta složka, no tak já vím, že tady AD budu ponovu. Zatím se mi i líbí všechno, jediné co se mi teda líbí, jo třeba dozadu to funguje, ale má dopředu, když pustím. No, tak trošku jo, člověče, tak on asi ještě naložený a když je prázdnej, tak zastaví hned. No, teď to má dobrý vlastnosti. Jo, takový trošku, no bo ono asi jak je teď sníh, ono se to blbě, ale si zvyknu, no, je to modné, ale je pěkný, tvrdě, je pěkný. Fakt je to pěkný. Chyba ne? To je jako velice reprezentativní odvoz mlíka. A těch 24 000 litrů, čili jsme navýšili kapacitu. Jako jednou tolik, jako na třetí přívěz. A to ještě, prosím pěkně, můžu tam dát přívěz za to, že jo, logicky. No tady bych to vylil. A zároveň nabral čokoládu, to je bez diskuze. No to je jasný. Tak, šup. Tady to krásně. To ještě to rychle, to je špička. To znamená, zkontrolujeme fabriky. Čokoláda, no tak tady jsme teď úplně, hele, máme i nějakou to. Mohli by se to vždycky někdo psal, jestli se tam nevejdou tři, hele, vyjdou, no já jsem to tam, já to tam tak nějak teď hážu, teď už mi to nejde nandavat. Já už jsem to asi neskoušel, ale už mi to dvakrát popadlo, to jsme viděli v minulých epizodách, tak už to tak nějak nakládám vždycky volně. Při čase a samozřejmě jsem nějaký dal i nahoru. Ještě tu mám místa dost, no ještě letos, myslel jsem, že letos zimě už se trošku zahojím a prodám, ale asi ještě ne, to je brzo, ještě musím počkat. Musím počkat, ale nicméně naložím. No pomaličku bychom mohli zase posunout čas, to si myslím jako, že určitě do toho ledna, protože já teď fakt nic prodávat nebudu. Asi letos prodávat nebudu, ten nábytek, tam jsme říkali, že tam fakt na to šát nebudu. To jsou krajní meze,
peněz mám relativně dost na to, co potřebuji vždycky, takže tam je to dobrý. Trošku mi teda mrzí, že jsem teda ten sprinter, že mi nevyšel. Ale tak. Pořídí se jiný, to je v pohodě. Ale z toho mléka mám radost, to je pěkný stroj, to opravdu je pěkný stroj. A příště mám v plánu dělat ještě taky, něco teda, jak jsem říkal v tom, co teď se děje, jo. Příště něco budeme dělat v tom lese. Nevím teda úplně přesně, jakoby finančně zase, abych na to měl, ale myslím si, že jo. No a pak už samozřejmě sázení slunečnice. No tak to jsem to zase nikam vlez teda teď. Slunečnice a potažmo řepí. Tak. Veď. Já to tam tak nějak jakoby nebudu to plnit úplně precizně a prestižně, jak jsem taky říkal, no to je poslední odvoz, pak už to nastavíme na ten automatický prodej. Zkusím si ještě sehnat, to jsem chtěl taky, ale to už asi nemám. Jsem si stáhl ty klasické autolody, které teda fungujou z modhubu, že jo, jak už tam jsou ten. To mi tam taky psali, ať si je tam stáhnu, no, takový ty klasický, ty základní z toho autoloadu. Tak tady by se mi jako líbilo si udělat nějakou vlečku za to Iveco. Nějakou třeba jakoby. No něco takovýhleho za to Iveco, aby to bylo pěkně. No to by za to Iveco asi išlo. A o tohle bychom to mohli odvážet, ale spíš nějakou, počkej, nebyl tady ještě takovej ten sakrble, kde to je vlečky, tady to musí být, ne, takovýhle, či autolody jsou jenom tady, tohle, jo, no, to by se mi líbilo tohle, jo, kolik to koštuje, 11 500, a tohle by za Iveco šlo, ne, nabarvit to nejde. Konfigurace, tady, aha. Standardní, já to nechci, mě se líbí, ten vybírací vůz, autolod. Široké pneumatiky být nemusí. Kola klidně, takhle 11 500, to ještě mám, kvůli věku, až bychom pak měli na odvoz. To je třeba ten návěs bych klidně prodal, že já ručně už asi nakládat tady nebudu s přibývajícíma paletama. Tady to mělo fungovat. Autoloader, že by to vypadalo za prvé lépe a já bych i víc odvez. Což by bylo, jakoby fajn. A když je to dneska díl v rámci obměny techniky, tak si myslím, že bych to měl určitě koupit. Hele, vyzkoušíme to, já naložím čokoládu. Teď teda, jo, čokoláda. Orká čokoláda. Tak, urtneme to. To teda asi necháme opravdu na příští zimu. Byť to čekání bude trošku mě bolet, ale... No, to asi... Tohle bude takový, to tam se to bude špatně vykládat právě. Jakmile to nestojí, už tamhle ta boční bude asi problém. Nic, stačí takhle, aspoň. Šup. Nepadej. Šoupne prostě. Nic, bude tam jedna. Ale to už asi jakoby, šup, tady to bych nejradši přendal, ale oh, to půjde těžce, to spíš asi tam asi možná i nechám radši. A celkově to tady asi nechám a budu si s tím hrát potom asi jindy. Ale si myslím, že ani není kam spěchat, ne. No, čokoláda si to budu skladňovat bezpečně, dobrý. Jo, no tady to je super, že máme připraven, tady to odvezu, ale teď jsem chtěl teda zkusit tohle. Zkusíme si to demonstrativně asi na tom máslu. Zkusíme másličko. No, potřebuju teď hodně peněz, budu stavit. Ještě nemáme furt to oblečení, ale ještě říkám, ještě bych si chtěl trošku vrhnout na to lesnictví. Tam to trošku rozšířit, přizpůsobit. A tak jako vždycky, postupně všechno udělám. Dneska teda jsem si trošku obměnil vozový park, udělal se vám radost, že jsem prodal cisternu, koupil jsem si novou. To si myslím, že teď úplně to je nedocenitelné. Na tu byla největší kritika. Pozor značka, pozor druhá, pozor lidé. Ujujuj, tak vlak, tak tam musí to rozmyslit. Zase úplně takový frajer nejsem. Kdyby se vlítnul pod rozjetý vlak,
už zase jiný level. Nech to takhle, nech to takhle zatím stačí. Tak no a pokud bude fungovat tady to s tím autoloadem, což nevidím jediný důvod, proč by nemělo. Jak říkám, hned to vyzkoušíme na mléku. Tyjo, tady bych měl vlastně mít možná první látku, ne? Furt nic, jo, tyjo, se vyrábí strašně pomalu. Přitom tady už jsem popohnal čas, ha. A tu močůvku ještě musím stáhnout a přečerpat do síla, do nádrže, ale tak to už. Jajajajajajajaja. Škoda, že to nešlo dát do tmavší barvy, když se mi to sladilo s tím vekem. Ten bordel bych tady mohl klidit. Couvat se s tím bude trošku hůř, to nepopírám. Nicméně, pokud to bude fungovat tak, jak má, tak s tímhle bych byl schopný flexibilně odvážet velký náklady, ne? Já to budu samozřejmě nechávat na farmě ten vozejk nebo takhle, ale jakoby když pak potom fakt na prodej něco, že jo? Tak jedno jako stačit nebude a 20 koleček taky dělat nechci. Tak když jich udělám jenom 10 třeba těch koleček. No tam jde o to si asi, pardon, zkouším. No tak, no a on to hned nám dá, tak je normální. Strana vyložení vlevo, ale on to nevyloží, no tak to je. Tak, vyložit palety. Teď. To je všechno? Aha. To je fakt, že jo? Tak počkej, vyložit palety a teď. Si dám tohle. Tak. Teď si na europaleta, no. Nakládá lípek na to Iveco, čověče. No, jup, kurtneme, ještě bych vzal něco dopředu, dobrý. Jo, to půjde za mě. Nevím teda, proč to vždycky naloží takhle. Aj, takhle divně, to máslo dopředu bych mohl, nějakou čokoládu, oleje. Jo, takhle je to flexibilní, tuhle kombinaci si nechám. To si myslím, že je dobré. Zase odvezu trošku víc na jeden zátah. Ten autolot mě mrzí, ten Mercedes. No dobrý, hele, tak já to asi takhle pošoupnu. Já se teda ještě samozřejmě do toho ledna bychom se asi společně měli dostat. Tam jsou zase další plány. Samozřejmě, no plány asi budu muset ale o rok odložit, protože jsem se celkem zase vybil z těch peněz a vybím pravidelně teď dva díly. Takže uvidíme, jak to na plánu na 64, kromě toho, že už se budeme připravovat na to setí. Jo. A tak jako bude vlastně únor, že jo, únor, březen, únor, bílý pole, sílí, a tak dále, to známe. Tak, počkej, tady já takhle teda vyložím máslo, jsem furt zvyklý jezdit paradoxně tady spodem, byť jsem si tady udělal cestu hezkou, a tak spodek jsem tak nějak zvyklý, tak, to je úplně super, takže vemu ten milch truck. Jo, ty potřebuješ vysypat. Tady to cestování a sypání na farmu je sice fajn a cool, ale bych chtěl spíš vysypat nějaký vlečky, no je to takové zdlouhavé. No tak, jak říkám, já nechvátám pole, je připraven. Spíš by mě teda zajímal ten milk truck, tam bych si jakoby přepnul. Tak. A když je prázdný, tak má teda jízdní vlastnosti strašně brzo zastaví, když pustíš šipku. Jakoby já nevím, dám příklad, když jsem nějaký rozjetý, ale teď pustím šipku. A on nemá skoro bez žádný dojezd, hned zaflekuje. Je takový nepřirozen, nepříjemný z začátku. Pak když se naložil, tak to bylo dobrý, ale ten začátek je takový. Ať ten vlak tady projíždí, to je děs. Paní, počkejte, nebo vás to srazí.
Tak, já tam zase vyliju trošku vody, tím zase něco vydělám samozřejmě. Ještě zkusím dotankovat. Ale co bych dotankoval místo toho vzduchu? No ale vzhledem k tomu, že to má už 62%, tak to bude něco asi... Nenapadá mě skutečně, opravdu mě nenapadá upřímně. Tak šup, R-ko. Říkám R-ko. Aha, kryt. To vidíš, to bude na díl trošku. Dobrá, tohle já tam hodím nahoru. Do čistírny cukrové řepy. Přeseneme se teda opatrně, ale jistě na ten leden. Zase vyděláme nějakou tu korunu. Mléko máme, přečerpám si ještě močůvku, kontrolu na pose zvířata, jestli přežiju ten náhlej skok, ale myslím si, že všechny by měly být přesně tak. A vlna se nám nějak dělá pomaličku, ne? Nezdá se? Nezdá se? A je fakt, že já teď ty měsíce tolik neženu, ale... Dobroš, jo, a ještě mě zajímá, jestli teda je schopna to udržet to... Jo, tady se opravdu ta vlna zpracovává pomaly. No tak voda taky nebezpečně, kapacita úplně luxusní. Vzhled taky. Že za mě jakoby veselá kravička se směje na cisterně. Za mě dobrý. Dobro, ale bude tma, takže tahle epizoda zase opět samozřejmě se chýlí ke konci. My se uvidíme v lednu, kdy ještě teda jsem plánoval prodej něčeho, ale to se samozřejmě... Počkej, jakhle. Aha. A... Vyložit to nepůjde, jo? Dobře. Tyjo, to musím najít úplně až to tam pomalu, tyjo, a jde to. Tak, kapacita zaplněná, čas se zrychlil, peníze přibyly, no vidíš, mám se 100 000 skoro, takže ono to jde, s tou cukrovou řepou tady s tím, to je malý zázrak, tohle z toho, ty brďo. Co se týče cukru, tak ten se nemá, už ten se prodává, všechno staven na prodej, všechno běží jak na drátkách, takže vážení přátelé, my se uvidíme v lednu. Kdy teda říkám, vymyslím, buď uděláme zrychlený rok zase, prodáme balíky a tak dále, že jo, nebo, on ty balíky hodí 200 000, tak já možná ještě ten projekt, který jsem plánoval, udělám, ale to ještě uvidíme. Každopádně dnešní epizoda končí. Vám patří velké poděkování za to, že jste to dosledovali až sem, za to, že jste tu vůbec byli, že o farmě mluvíte, že ji sdílíte, že ji celkově opěvujete a že se k ní rádi vracíte. Mějte se fajn, já se za 2 dny zase budu těšit u další epizody. Ahoj.